30. června a 1. července se na letišti v Bechyni odehraje festival rychlosti v podobě mistrovství České republiky dragstrů. Ve stejném termínu, tedy 30. června až 1. července, se rozjede domácí přebor přírodních okruhů, který odstartuje závodem ve Dvoře Králové. 5. července přijde opět čas na motokros, konkrétně na intermistrovství České republiky v Moravských Budějovicích. 7. a 8. července se pojede další klání silničních motorek ve stylu turistrofy, a to na přírodním okruhu v Ostravě Radvanicích. Příště se u obrazovek Nova Sportu setkáme 14. července, kdy se můžete těšit na sestřih toho nejlepšího z intermistrovství České republiky v motokrosu z Moravských Budějovic. Do té doby, na viděnou.